Dobrý den, já posílám vzkaz do televize Krize a je to teda k pořadu Krabicovy dobroty. Chtěla jsem jenom říct a teda poprosit tam pana moderátora a šéf kuchaře Krabicových dobrot, jestli by nemohl znovu pustit ten díl, jak tam vařili v té přírodě. Já jsem si totiž ten recept špatně poznamenal. Nevím, jestli mám dát napřed fazole nebo fazole. Jo, takže já jsem to zkoušela a hrozný makles. Vůbec mi to takhle neudělalo tu chemickou reakci, nic. Jo. Takže zavolala jsem i tchýni, prostě ani jedna jsme si nevěděli rady. Samozřejmě jsme si to nenatočili na tu VHSku, jak tam radil kameraman, že jo. No. Papír taky nebyl po ruce, takže jsem úplně zmatená a nevím teda, jak to uvařit. A zrovna mi přijedou nahlídání děti od sestry a já jsem jim to chtěla uvařit, když jste říkal, jak to bylo dobrý v těch Adršpašských skalách, jak se tam jezdili a to. No, tak co teď prostě? Tak si říkám, napíšu vám, že to nějak vyřešíme společně. No. Takže jestli bych teda mohla poprosit o opakování tohoto dílu, je mi jedno, v jakou hodinu to dáte. Chápu, že asi v neděli to znovu opakovat nebudete, ale jak to teda je? Napřed fazole nebo fazole, jo? Děkuju.